Záhady, tajemství, nevyřešené hádanky. Letectvo našlo létající talíř na ranči v Roswellu. Je to konečně důkaz, že Zemi navštívili mimozemšťané? Prozkoumejte některé největší americké nevyřešené historické případy. Rozšiřuje Mothman svoje teritorium? Létající monstrum? Z části člověk, z části ptát? Dešifrované záhady. Od pondělí do pátku ve 22 hodin na CS Mystery.